V klášteře vysoko nad údolím hoří svíce celou noc. Staré chodby, kamenné zdi, kde se zastavil čas. Tam za dubovými dveřmi leží kniha z dávných dob. Nikdo neví, kdo ji napsal, jenže skrývá paměť let. Jeden mnich tam ji střeží, déle než lidská paměť ví. Strážce knihy, tichý svědek, v očích nese dávný čas. Viděl světy padat v prach a z prachu znovu vstát. Strážce knihy, starý příběh, který vítr nese přes hory. Možná zná i konec světa, ale nikdy nepromluví. Poutníci jdou přes hory, hledají odpověď tisíců let. Možná věří, že ta kniha jim odhalí odpověď. Nich jen stojí ve stínu zdí, jeho tvář je chladná jak kámen. Možná ví, co lidé hledají, ale nikdy jim to nepoví. Až jednou zhasne poslední svíce a vítr otevře staré dveře. Možná kniha zmizí v prachu,